Být samozřejmě záchranář se líbí také Vladimír Blacha, protože přesně v 8. se zeptá Vladimíra. Se zeptá Vladimíra na heslo. Naše heslo to už všichni dobře znají. Venzo, ještě 3,5 hodiny. Přesně tak, úplně přesně tak. A protože jsme rádi a nejsme televize, tak není vidět, že býtáci, kteří podělají na všichni, jsou nám velmi dobře známi. Známe samozřejmě jménem všechny. Dávno si je pamatujeme, jak se nám tam to město. Ale když teda oni budou Já jsem tam zahrát.